Ahoj, nacházíme se v západních Čechách, takže plzeňskou Viktorku tady zná každý. My jsme se ale rozhodli vám dnes představit klub, který se snaží vytvářet srovnatelné podmínky pro rozvoj malých fotbalistů. Vítejte ve městě Touškov. Tato obec leží 10 km na západ od Plzně a žije v ní přes 2000 obyvatel. I když tedy nepatří mezi velkoměsta, zázemí pro hráče je tu na velmi vysoké úrovni. Místní areál Sokolu nabízí mimo velkého travnatého hřiště další dvě tréninková. Jedno s umělým povrchem, jedno s přírodním. K dispozici jsou pak také dvě tartanové a dvě antukové plochy. V brzké době by měla přibýt i nová atletická dráha a v plánu je i přístavba šaten pro ty nejmenší. Fotbal v Touškově se začal hrát již ve 30. letech minulého století a o tom, že se zde dělá správně, svědčí výsledky mládeže. Starší žáci se v sezóně 2017 až 2018 umístili na třetím místě krajské soutěže, mladší žáci byli bronzoví v soutěži městské. Té nejvyšší příčky dosáhla v té samé sezóně starší přípravka, která se dokonce stala mistrem své kategorie. Snažíme se naše svěřence k tomu, aby rádi hráli fotbal, aby to především bavilo a aby se hýbali, protože v dnešní době je pohyb nesmírně důležitý. Máme tady dva Ačkový trenéry, všichni mají minimálně Cčko nebo grassroots. Letos dokonce dělá dalších asi 8 trenérů Bčko. Tlačíme na to, aby se silně vzdělávali. Trénujeme dvakrát, někdy třikrát týdně, podle toho, jak jsme vytíženi zápasy. A tréninky většinou začínají mezi 16 hodinou a půl pátou a trvají většinou hodinu a půl. Co potřebuje k tomu, aby přišel k nám do klubu? Je to hrozně jednoduché, musí jenom chtít hrát fotbal. A nejjednodušší, když se podívá na naše webové stránky www.sokolmestotouškov.cz, najde si kontakt na trenéra a stačí ho pouze kontaktovat a přijít. Nábory pro děti prvních, druhých tří a školkový děti pořádáme pravidelně každý rok. Děláme to v půlce května a ve spolupráci teda s Fatscherem v rámci měsíce náborů. Hráče nabíráme úplně do všech kategorií, protože se snažíme náš klub posunout na jinou úroveň a k tomu potřebujeme především velkou členskou základnu. Rodiče by měli svou datulest dát právě k nám, protože zde je velmi dobrý trenérský tým, máme výborné zázemí, můžeme trénovat v létě i v zimě a rodičům vycházíme maximálně vstříc, ať už dítě může jednou týdně, třikrát týdně, může chodit kdy chce. Cigi, hej, caga, hej, cigi, caga, hej, hej, co se jeníčky jebí, nožoví, cigi, caga, hej, hej, hej. Musím říct, že jsme ve městě Touškov zažili parádní odpoledne. I když místní Sokol nepatří mezi velkokluby, vše se snaží dohnat svým individuálním přístupem. Snaha posouvat klub na vyšší a vyšší úroveň je zde evidentní. Konec konců, už teď patří v práci s mládeží mezi špičkou v republice. Tak schválně, o kom z těchto mladých ještě uslyšíme.